Bedford Sound neboli Biobio Tahy. Místo, kde by vás nepřekvapilo ani blízké setkání s dinosaurem. Díky obrovské hloubce je zde inkoustově černá voda a zcela unikátní vodní ekosystém se sladkou vodou na vrchu a slanou ve spod. Signál tady nečekejte, takže mobily nechte v kapse a užívejte si tu nádheru. Kajkoura, tak to je moje srdcovka. Hory na jedné straně a moře na druhé. Dříve vedlibářská vesnička, dnes místo, kam se sjíždí turisté Vedliby pozorovat. Mimo to je zde obrovská kolonie lachtanů, se kterými si stejně jako my můžete zaplavat. No a do Pictou zase na delfíny. Připravte se na to, že vás donutí ve vodě zpívat, abyste je k sobě přilákali. A když budete zpívat stejně špatně jako my, tak se vám vyhnou obloukem. Hej, jdu se potát Tezar. Co si budeme nalhávat? Jako maor bych nepřežil ani den. Za to pít tenhle opojný čaj z pepřovníku myšlo na jedničku. Ale ostudy bylo na jeden ostrov až, takže hurá na sever. Zbohem jižní ostrove. Hobitín je absolutní povinnost každého milovníka Pána prstenů. Stejně jako milovníka autobusu plných čínských turistů. V největším městě Nového Zélandu je na 50 vyhaslých sopek, snad každý druhý tu vlastní loď, a kromě moderního centra s výškovými budovami, tu najdete i mnoho skvělých parků plných zeleně, zvířat a jedinečných ptáků. Ale na Auckland ještě přijde řeč v dalším videu. Do té doby, čau!